Dobré ráno z Krumlova, je pondělí a já mám trošku stres, protože jste si možná všimli, že už mi skoro celý den nejdou stránky, protože shořel, donesl si nějaký server. Já tomu moc nerozumím, všechno se to teď přesouvá, zálohuje. Tak mi držte prosím vás palce, aby zase stránky šly. A já si jdu dát tuhle moji oblíbenou snídani. Jo, a ještě něco. Venku je minus 15. A já mám jezdit do Budějc, protože mám schůzku s kolegyní z rozhlasu na středeční vysílání, co potřebuji připravit. A mně se vůbec nechce. A škrabat auto budu muset. Ježíš Maria. A pozor, pozor, začíná trénink 3D perem, tak držte palce. Tak první pokusy s 3D perem za mnou. Není to taková sranda, jak jsem čekala. A vidíte mě klasickou, místo abych si tady dělala čáry, tak už jsem si tady mastila nějaké svoje věci. Jo, myslím, že až se skamarádíme. Třeba tady to srdíčko bylo skoro poslední, tak už to bude dobrý. Teď tady z toho papíru se to takhle nedá zvednout, to se musí namočit a zvednout, ale já se tady ještě pak vybarvím nějaký tady ty tvary, zkusím. Ale pro začátek vlastně jako zkoušku dobrý, přečtení návodu a až budu pokračovat a něco se mi konečně povede, tak vám to určitě ukážu. Ještě než dojedu ke kolegyni Mirce, tak se tady stavuju na výdejním místu. Není sice označený jako IKEA, ale tady se u nás v Budějcích dá vyzvednout zásilka z IKEA. Tak já si tam jdu vyzvednout věci, co budu potřebovat na předělání lahvičkotáka a taky nový prostírání. My už jsme u Mirky natočili upoutávku na středeční vysílání, na který se moc těším a určitě vás na něj taky pozvu, protože budeme mluvit o tom, že věcem se mají dávat druhý šance. A Mirka tady dala druhou šanci rýmovníku, aby u mě přežil. To jsem na něj zvědavá. Už jsem doma a jsem ráda, že mám v garáži takovýhle vozíček, protože dneska jsem fakt naložená. Tak tady jsem naaranžovala vedle sebe vlastně, jak to vypadalo původně a jak to vypadá, když je to opálený ten lak a ještě vybroušený. I z té druhé strany je to všechno sundaný a vybroušený. Tak já teď jdu přemýšlet, jakou černou barvou to natřu, budu používat váleček a pak to ještě dozdobím těma mandalama. Jupí! Ráda bych vám představila úplně první limitovanou edici mých vlastních vykrojovátek. Ne, tohle jsou zatím jenom na zkoušku a já už jdu zadělat sušenkový těsto, abych vyzkoušela, jak to funguje. Je to kombinace razítka a vykrojovátka. A pak tu máme nového pána na převlékání, neboli chamelona na dveře. Toho musím taky namalovat. A pár nových mandal. Slibuju, už končím. Ale řekněte, že jsou krásný. Ještě jednou pohled na ty moje nový tři mandaly. Už to jsou poslední. A já si s nimi ještě něco vyzkouším. A potom už budou u nás v e-shopu v prodeji. Jupi, jupi, stránky už zase jedou. Moc děkuji Tomášovi, že ten vyhořelej DNS server dali takhle rychle dohromady. Takže snad ten chvilkový výpadek omluvíte a já jdu rychle dostříhat ten vlog za pátek, sobotu a neděli. Ještě jsem vám vlastně chtěla ukázat, co jsem si objednávala v té IKEA. Tak mimo jiné tyhle ty prostírání z hyacintu, to proto, že ty plastový jsou fajn, ale zase občas chci mít tady trošku takový jiný, hezčí a to přírodní ladění se mi líbilo. Nebojte, ty plastový nevyhazuju, když tady budu mít vnoučátka nebo nějaký někoho, kdo trošku cmrdá, ten bude mít plastový. Ale jinak jsem se ptala na internetu, na jedné skupině, kde jsem je viděla hodně používat, jaký s nima lidi mají zkušenosti, tak říkali, že je dobrý, že se dokonce dají i lehonce osprchovat, pak dobře usušit a paní psala, že už má několik let a pořád v pohodě. Tak já jsem zvědavá, jak budou držet u mě. Zase si jdu dělat takovou
takový pozdní oběd brzkou večeři. Zbyla mi ta asijská směs z víkendu. A já jsem tady našla zase soba nudle, takže jdu si dělat soba nudle a tu Asii. A vyzkouším to, jak já budu čistotná na těch nových prostíráních. Já už to mám ohřátý, ještě jsem si tam přidala malinko koriandrovýho pesta a budu jíst samozřejmě hůlkama, protože to jinak při asijských jídlech přece nejde. Tak jsem dojedla, myslím, že bez ztráty kytičky, a jdu vám sestříhat ten vlog z pátku, soboty a neděle. No, to je ještě velká práce. Víte, co je na mojí práci, když vymýšlím nějaký nový výrobky, nejzajímavější? Testování. Tak tohle jsou, prosím vás, vykrajovátka s razítkem dohromady. Ještě nedávno jsem nevěděla vůbec, jak funguje 3D tiskárna. Dneska už tady zkouším první pokusy. Takže tím razítkem nejdřív narazítkujete. Klidně si můžete pomoct takhle válečkem. Možná to bude i lepší, asi to bude chtít hlubší ten vzor, aby při pečení nevyběh. Jinak já jsem to s těstou dělala jen tak narychlo. Doufám, že bude fungovat. Je to mrkvánkový těsto. Mám ho na stránkách. Jenom jsem do něj přidala malinko karamelu, protože do něj nedávám žádnou náplň, budou to jenom sušenky. No a teď třeba mám pocit, že to špatně vykrajuje, tak to všechno musím nahlásit do výroby. Tohle jsou jenom prototypy. Jo, no. Jsme tady dělali nějaké zpevnění, ale jinak to bude dobrý. A pak si třeba musíte uvědomit, že razítko musí být zrcadlově, že jo. Takže pak to máte úplně opačně. A ještě si uděláme lištičku, protože tu jsem dělala první a málo jsem ji zatlačila. Tak ji udělám ještě jednu. Pak jsem si tady udělala ještě jedno těsto, který je z datlový pasty a špaldový mouky. Tak uvidíme. Tak, máme lištičku. Hodně zatlačím. Jinak půjdou samozřejmě na perníčky a i na jiný hmoty. To se nebojte, všechno vyzkouším. Tak. Hezky to tam naaranžujeme přesně. A vykrojíme. A to na pach. Takže já tady mám první vzorky. A uvidíme, jak to bude vypadat po upečení. Já jsem původně chtěla počkat do rána, ale prostě jsem to nevydržela. Z toho druhého těsta udělám nějakou koláč s drobenkou, nebo spíš koláček s drobenkou, protože se hrozně drobí. No, nevím, je tam jenom kokosák, datlovej syrup a špaldová mouka. A já jsem ten poměr asi nevychytala. Mně to nedalo a zkusím to ještě s Fima. Trošku se bojím, aby to Fimo nerozleptalo tu plastovou hmotu, ale ji půjdu dobře umýt hnedka. Tak. Otiskneme. Si můžu pomoct trošičku válečkem, když tady nemusím asi tlačit tolik, protože Fimo při pečení se nemění. Tak. A teď to vykrojíme. Jo, dáme si to tak, aby jsme měli stejnoměrný okraj. No a dáme ji upíct. A můžu ji zajít teda dobarvit trošku. Nevím, co to bude, ale je to s Fimo. A tady pár testovacích sušenek jde do trouby. Tak uznávám, že tohle těsto asi nebylo úplně nejlepší na sušenky. Chce to víc zatlačit, vidíte? No ale jinak myslím, že dobrý, ne?